Profesor František Musil je vynikající historik, vysokoškolský pedagog a publicista. Už od dětství mě přitahovaly hrady v našem okolí. Velmi rád jsem je navštěvoval a později mě začala zajímat i její skutečná historie. A to mě nakonec přivedlo po maturitě k rozhodnutí jít historii studovat. Ve studiu na Filozofické fakultě v Olomouci se u profesora Hosáka seznamoval s problematikou studia středověkých regionálních dějin. Působil mnoho let jako profesor dějepisu na Střední průmyslové škole textilní v Ústí nad Orlicí. Od roku 1993 začal externě působit na katedře historie Univerzity Palackého v Olomouci. Od roku 1996 působí interně na Filozofické fakultě v Hradci Králové. Zde se v roce 1998 po habilitaci stal docentem a roku 2006 profesorem českých dějin. V roce 2012 mu byla udělena medaile rektora Univerzity Hradec Králové za přínos rozvoji historických věd na Univerzitě Hradec Králové a vědecké výkony v oblasti výzkumu starších českých dějin. Jeho oblíbeným oborem jsou středověké dějiny regionu a je vynikajícím znalcem hradů, zámků a tvrzí na Českomoravském Pomezí. Propo Orlicko vydal publikace Hrady a zámky okresu Ústí nad Orlicí a Hrady a zámky okresu Rychnov nad Kněžnou. Vztah k Moravě daný studiem v Olomouci vedl ke vzniku knih Zaniklé hrady, zámky a tvrze Moravy a Slezska a Neznámé zámky Moravy a Slezska. S působením na textilní škole souvisí kniha Počátek a konec textilní tradice v Ústí nad Orlicí. Své poznatky předává také poutavými přednáškami a besedami. Doposud profesor Musil vydal více než 10 knih.